Vystrčil je pro mě dnes jednou z tváří ODS a zvládají bez nějakých velkých gest. A to je strašně cené zrovna dnes. Může znamenat i proto dnešní vedení ODS, že ty podmínky tam budou ještě o něco těžší, než jsou už těžké dnes. Miloš Vystrčil je pro mě dnes jednou z tváří ODS a zvládají nějakých velkých gest. A to je strašně cené zrovna dnes. Může znamenat i proto ještě vedení ODS, že ty podmínky tam budou ještě o něco těžší, než jsou už těžké dnes. Vystrčil je pro mě dnes jednou z tváří ODS a zvládají bez nějakých velkých gest. A to je strašně cené zrovna dnes. Může znamenat i proto dnešní vedení ODS, že ty podmínky tam budou ještě o něco těžší, než jsou už těžké dnes. Vystrčil je pro mě dnes jednou z tváří ODS a zvládají bez nějakých velkých gest. A to je strašně cené zrovna dnes. Může